Vítejte u analýzy brankářů před mistrovstvím světa mužů v Rize. Dnes si na rozboru Eero Kosonena ukážeme, že i ti úplně nejlepší brankáři na světě mají potenciál ke zlepšení a dělají opakované chyby, které mohou střelce využít a mít tak vyšší šanci na gol. Když je pod tlakem, v okamžiku střely často automaticky vyhazuje paže nahoru, lokty napřed, bez ohledu na skutečný směr střely. Otvírá tak spoustu místa ve spodní a střední části branky. V horní části díky tomu většinou míček zasáhne, pokud ovšem po dokončení iniciačního pohybu neskončí pažemi v zablokované poloze. A tady je pár ukázek z posledních ligových a reprezentačních zápasů. Den kan skottet komma från hemma kaptenen. Det gör ju så. Mål för bara 49 istället. Omställning Wiklund. Wiklund och vilken passning mot Kalebsson. Det är mål. Visst är det det. Försöker hitta Colling som vinner tillbaka bollen och det är 2-1. Det är 2-1 till gästerna. Simon Sjök. Återigen och det är väldigt tätt. Profiil numero 77. Muutos tilaa itselle ja pallon sisään teki vielä hyvän tekopaikan omalle pelaajalle. Kyllä ja sai tämän kaiken näyttämään todella helpolla. Rozhodující gól ve finále mistrovství světa. Když má čas se připravit, nebo pokud je míček v rohu či za brankou, většinou si drží bližší tyčku. Ne, že ji pouze kontroluje, skutečně ji pevně drží. S tím souvisí občas téměř nulové vyjíždění proti střelám a zmenšování střeleckého úhlu. I při jeho velikosti tak kolem sebe často nechává příliš mnoho místa. Díky pasivnímu postavení navíc uvolňuje prostor pro nastřelení míče hluboko do brankoviště. A opět pár ukázek z posledních zápasů. Dalen, som har tre raka förluster alltså. Och där är det reducerat. Mycket viktigt för dem. Målsamma Dalen som Björk. Till Martin Karlsson som skjuter en mål igen. Hans andra mål denna afton. En märklig situation där i hemmalaget. Och det kommer då första målet direkt. 1-0 till. Ja, läggs mot mål, lättat mot mål av Oskar Hagberg. Och sen kommer nästa reducering. Jag kan faktiskt kunna glömma bort honom lite grann ibland. Man ser honom inte så mycket, men så dyker han fram och upp. Och där dyker Nivestam upp i SSL. Gott beteende från de båda. Och nu har vi väl en reducering med 3 minuter kvar. Det här är riktigt, riktigt bra. Ja då. Och så blir det ju 2-4 då. Det är bara smält. Ja, och där kommer en reducering till på volley från Patrik. Läge för Dalen möjligtvis istället bakom kassen. Ett bra inspel och där kommer skottet och kvitteringen är ett faktum. Två matcher i följd. Han gjorde även Mohan och där blir det ju mål från Villa. 1 minut kvar. Björkström och det är reducerat igen. Kevin Björkström. Växjö kommer vinna sin första. Když se míč dostává z osy k pravému mantinelu, často se přesouvá nohou napřed a končí v opačném gardu, který drží i při pokračování akce.
Platí to ale jen pro jeho pravou stranu. U levé tyčky se do opačného gardu nedostává. Nechává tak místo na bližší tyči v horní části branky a také na zadní tyči u země, kde může zasahovat jen omezeně. Jak bude patrné na dalších ukázkách. Här har Drake Scott och målet är klarar. Drake Scott ifrån... Bra spelet av Varberg den Gunnarsson. Oj, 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 vad händer? Kalander. 1-0-skytten. Seuraillaan, minkälaisia tuomioita jaetaan. Bischofberger, on a pu voir en fait sur l'action, si on regarde bien, voilà, il a cherché à se décaler, il a attendu, tir sur le poteau opposé, bien, par presque rater, magnifique, en même temps Manuel Engel passe devant le gardien, ce qui fait que... Hezká situace, kde jsou vidět všechny tři věci najednou. Iniciačním pohybem vyhazuje lokty nahoru. Drží si tyčku a je příliš hluboko v brankovišti. A zároveň v opačném gardu u pravé tyče. Nájezdy jsou specifická disciplína, ale i tady se dá vyčíst, jaké zakončení bude mít větší šanci uspět. Pokud střelec nedonutí brankáře se hýbat a přesouvat se přes osu, bude to mít těžké. Asi nejlepší šance je pak střela pod ruku. Když se ale bude před zakončením pohybovat přes osu a dostatečně do šířky, brankář bude mít při své výšce problém s pohybem. Většinou tak skončí na zemi, kdy už stačí jen dlouhá a trpělivá stahovačka do strany. A to je vše. Rozbor dalších brankářů před mistrovstvím světa mužů v Rize bude v následujících dílech.